OK, takže čus, já vás vítám do dalšího videa. A dneska to bude, že se zahrajeme Fortnite, jo. Teda já jsem úplně, promiňte lidi, já jsem úplně z toho. A dneska si zahrajeme Minecraft. A jak jste si mohli všimnout. Takže jo, teď se mi to načítá, super. Jo lidi, a u minulého videa tady 2 lajky, co za to jsem taky moc rád. Takže jo, já jdu dát tady to. A tady u tohohle videa, když se vám bude líbit, tak byste mohli dát aspoň takových 10 lajků. Myslím si, že to zvládnete a já teda jdu už na to. Tady už to, že jo, je, takže jo. Jo, ještě se to načítá. Jo, tak lidi, už jsem tady, můžete to vidět. Tak, tady si, jo, a jinak, já jsem tady hrál s bráchou a takovou tady máme jako i farmičku a vás jdu provízt. Takže jo, jsme si udělali takový dům, jakoby, v podzemí, že jo, takže jdu, ale tam už to není zajímavý, protože tam už je to jenom vykopaný, takže já jdu sem. Jo, lidi, ještě jsem se vám zapomněl představit, vlastně já jsem Voice, moje jméno je Voice. Takže jo, tyjo lidi, mám mít něco ven postavit? OK, a materiálu mám dost. A dám se tam přece jenom ještě 25 dřevíčka, vlastně 38 dřevíčka. Tak jo. Protože mám všechno, takže jo, já jdu. A tam už byl další melounek. A to je právě večer. OK. Takže tady to je vlastně jakoby pokoj, můžete se kouknout. Tohle je vlastně pokoj. Takže já jdu zase zpátky. Jo, a tady to bych asi mohl pokázat, abych tady si udělal normální zem. Protože myslím si, že když takhle tady je všude kámen a uprostřed je tráva, lína vlastně, takže podle mě není vůbec hezký. Takže jo, já jsem jdu dát břízu asi lidi. Co myslíte, mám se dát břízu? Já jsem tu lidi břízu dám. Je, protože ta bříza je fakt dobrá lidi, je hezká. Takže jo. Takže já jsem ji dám a nemám dveře, jak se můžete všimnout, takže si tady udělám něco takovýhleho, pak tady tohle, jo, a tady si udělám třeba takhle, úplně na půl hůdku si tady takhle udělám tohle. To je vlastně jakoby takový grill, ty bych to měl říct, takže jo. Mám to takhle. Tak jo. Já si teď jdu pro dveře. Oh no, lidi, tady jsem nedal dveře. Jo, a napište, když tak dolů do komentů se vám, jako, jestli vás baví hra Fortnite. To taky Fortnite, hlavně, jestli vás to baví, to jsem říkal v minulém videu, ale hlavně, jestli vás baví Minecraft, protože jako všichni říkají, že skoro všichni říkají, že o nic nejde, že to je prostě furt dokola, ale když už jako to máte víc nahranýho, tak je to dobrá hra. Takže jo, tady mám 2 vlny, ty myslím, že úplně na nic. A ty jo, co tam mám dát? Ale dveře, super, máme tady dveře. Nějakou výbavičku, chtěla by to postele, ale na postele, jelikož na postele nemám, protože to chce hlínu, teda vlnu, to chce vlnu, takže vlnu nemám, mám jenom 2 vlny a to chce 3, takže bohužel ne. Pece, 2 pece bych si mohl udělat, jo, a můžeme jít zase si to tam doplnit, tak jak to je, takže já jdu. Tak, dám sem teda dveře rovnou
Dám sem crafting table, ten dám takhle rovnou hezky nosem, ne lidi. To je tady takový divný. Schválně. Myslíte, že tady to bylo divný? Já si myslím, že jo. Tak jo, teď nějaké to takhle dám. A nebo víte co, já to nechám. No lidi. Tak to se bude dělat hodně dlouho, takže už to takhle nechám. A 2 pece, tu jednu pec dám sem a jednu sem. Takže jo. Tohle. Teda takhle. Takhle já jsem sem počkat, protože nechci dojít pro krumpáč. A nebo víte co? Já si vlastně můžu vytvořit tady klacík a udělat si ten kamenný krumpáč, abych někam nemusel chodit. Vidíte? A už to je. Takže to takhle udělám hezky. Oh no. A už jsem to zase zhasnul. Tak jo. Dám sem tu svíčku, aby tady bylo hezky světlo. A to chtěla původně jsem to chtěla dát. Sakra zase. A já tu svíčku dám pryč. Jelikož tady budu mít tohle. A vlastně tohle budu mít takhle tady. Jo, lidi, já si myslím, že tohle je hezký pokojíček, takže můžeme jít. Je už tam ráno? Super, můžeme jít. Můžeme jít ven teda. Já to teda radši tady vyhážu celý. Jo, lidi, abych třeba něco nestratil. Tak. No jo, lidi, já to budu bohužel muset dát teda do truhly. Tak. Dám to do truhly, samozřejmě si něco nechám. Náhodou bych něco potřeboval, ale nevím úplně asi, co bych potřeboval, ale hodí se to. Takže já už jdu. Mám na obranu teda meč. Krumpáč mám jenom kamenej, ale myslím si, že nebude potřeba. Tak jo, já jdu ven. Já bych teda potřeboval lávu, abych mohl udělat parkourový hřiště. Jinak můj barák už vypadá nějak takto. Takže jestli se vám líbí, tak určitě napište do komentu. Je to hezký. Vojsky. Já si fakt myslím, že to je hezký lidi. A pokud se vám tohle video bude líbit, tak nezapomeňte dát, jsem zapomněl na začátku říct like a když tak i odběr. Jak jsem už říkal, tak nevím, tak 10 lajků, mě to bude stačit. Tak jo, tady bych to potřeboval udělat takhle. Jo. Jo, víte lidi, já se omlouvám, že jsem takovej, ale já jsem začal vlastně jakoby před 3 dněma jsem začal točit na YouTube, takže jsem nervózní, takže se omlouvám za to, že třeba nějak mluvím blbě, ale až natočím tak 8 videí, tak už to bude v pohodě, takže jo. Já jdu ještě někam a pak se vrátím, protože že fakt to potřebuju. Lávu hodně potřebuju, takže já to celý vyliju, potřebuji to vylejt. Super, vylil jsem to lidi, tohle jsem přesně potřeboval. Takže jo. Jo lidi, a nezapomeňte ještě, můžete mi ještě napsat dolů do komentáře, jestli máte radši survival nebo kreativ, protože nějaký lidi mají radši kreativ nastavení a nějaký survival. Já třeba mám osobně radši survival, ale každý má rád něco jiného, že? Takže
Já nevím. A mám radši teda sen survival, ne? Takže jo, tady nic není, takže já už jdu domů teda. Nebo ještě chvilku bych tady mohl chodit. Tak jo. Chodím tady teda jako nějaký plně bezdomovec. Tady už nic nebude. Oh no, lidi zombík, a myslím si, že ten je v pohodě. Ale tak jdu domů. Takže nechci tady zahlídnout nějakýho třeba creepera nebo enderdraka. To na kostlivce, protože to je hrozně otravný. Vy to víte, jestli hrajete Minecraft, tak creeper je hodně otravný. A kostlivec taky samozřejmě. A tamhle už je můj baráček. Super duper. A takový parkour. Takže jo, já jdu. No, tady je taková voda. A tohleto jsme lidi stavěli s mým bráchou. Takže jo, já už jdu dovnitř. Takže jo, pokud se vám tak tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr a u nějakého dalšího videa zase čau.